Mozaiku Bílina je tradičním subjektem, který působí zde v Bílině již od roku 1919 s různými přestávkami, třeba v době druhé světové války, ale my jsme nástupcem toho klubu, který byl založen v roce 19 toho českého klubu. Další klub byl v Bílině německý, ale ten zanikl v průběhu druhé světové války. Ámuž to hraje krajský přebor dospělých a vlastně kategorie dorostu a žáků působí také v krajských soutěžích. Máme také týmy přípravek, které hrají v okresních soutěžích a letos jsme zvýhodnili B mužstvo mužů, které začalo hrát nejnižší soutěž třetí třídu okresu Teplice. Náš klub čítá 270 členů podle posledních aktuálních stavů v databázi fotbalové asociace. Z toho je tak polovina dětí a polovina dospělých. Jsou to samozřejmě hráči, kteří prošli Bílinou v rámci svého fotbalového vývoje a dnes třeba hostují v okolních klubech nebo někde jinde, ale každopádně členů jako takových aktivních je daleko přes 200. Děti a sport Bílině podporujeme a jsme rádi, že tady máme mnoho druhů sportu a že se děti mají z čeho vybrat. Sport k životu patří a zatímco my, když jsme byli malí, tak jsme lítali venku před barákem, takže třeba ten sport na sportovištích se řešil, dejme tomu, až od nějakého druhého stupně základní školy. Tak v dnešní době málo který rodič pustí děti ven, aby se zaběhali před barákem, zaskákali gumu, přešvihadlo, zahráli si s míčem. Takže z toho důvodu my jsme rádi, že ty sportovní organizace umožňují sport dětem už od 4 let, že se o ně starají, že dělají školičky fotbalové, atletické a že teda ty děti mají kam jít se zasportovat a hlavně, že to teda rodiče podporují. Mám sama dvě děti a vím, že kdyby nesportovali, tak jejich nejoblíbenější činností bude počítač, hry a podobně. Názor je to, že tohle to by mělo být prioritní, hejbat se, běhat na hřišti a ve svém volném čase, ať si trošičku hrajou na tom PlayStationu, ale ten pohyb, ten je jednoznačně nejdůležitější. U nás základna, co se týká těch nejmenších kategorií, tak je velice dobrá. To máme hodně dětí. Ale s přibývajícím věkem, to jsou žákovský a dorostenecký, bohužel tam je zatím ještě ubytek. Předpokládám, že tímhletím náborem, že se to všechno zlepší. Fotbalové asociaci se ty nábory osvědčily, vyhodnotilo se to jako velmi prospěšná akce a nejenom vůči fotbalu, ale obecně myslím si, že dostaneme děti na sportoviště 100-120, dnes tady bylo možná i díky počasí necelá stovka, myslím si, že to je ten správný směr. Tak jak se vám tady líbí? Strašně moc. Strašně hodně. Strašně hodně. Budete dát fotbal? Jo. Jo, hraju. Já taky. A teď půjdu k velkým. Co tě bavilo nejvíc? Kopání do míče. A mě kopání do míče. Mě taky. Kopání do míče.